Nainstalovat Python na Windows je docela jednoduché. Stačí si otevřít zadání úlohy, to už nejspíš otevřené máš, a kliknout na odkaz pro stažení Pythonu. Odkaz vede přímo na instalátor Pythonu 3.7.4 na stránkách programovacího jazyka Python. Pro zmatení nepřítele to máš ještě odkaz na instalátor Pythonu 3.5.4. Oba instalují 32-bitovou verzi interpretu Pythonu. Za sebe bych zvažoval, zda raději nenainstalovat 64-bitovou variantu. Pokud máš 64-bitový počítač a operační systém, což asi máš, tak není důvod to tak neudělat. Já budu instalovat verzi z odkazu. Ještě jedna věc. Je dobrá praxe používat nejnovější možnou verzi softwaru. Možná bych se ale držel v záloze i verzi 3.5, protože když člověk nainstaluje nejnovější Python, co je, může se mu stát, že nevědomky použije nějakou funkcionalitu, která ve verzi 3.5 ještě není, a pak se bude divit, proč mu programy běhají u něj na mašině, ale odevzdávání na webu XI mu nefunguje. Moje doporučení je pracovat v nejnovějším Pythonu, co je k dispozici, už kvůli těm chybovým hláškám. Tak, instalátor je stažený. A já ho spustím a vyberu defaultní instalaci. Instalátor se mě ještě zeptá, zda chci přidat Python do proměnné PAV. To je seznam složek, kde se vyhledávají spustitelné programy, když použijí příkazový řádek, CMD nebo PowerShell. Default je nepřidávat a to je to, co vyberu. Jak Python spustit, ukážu, až doběhne instalace. Verzovacímu schématu pomocí trojčíslí jako 3.5.4 nebo 3.7.4 se říká semantické verzování. Mám tady na to stránku. Tohle je takový manifest ohledně toho semantického verzování, kde je všechno představené. Jde o to, že zvýšení v každém z čísel verze sebou nese svůj specifický význam. První číslice, major verze, se musí zvýšit při každé velké zpětně nekompatibilní změně. Druhá číslice, minor verze, se zvyšuje při každém přidání nové funkcionality. A třetí číslice, patch verze, se zvyšuje u vydání, která jen opravují chyby a nepřidávají novou funkcionalitu. Vydávat patche znamená práci navíc, proto patche vycházejí jen pro poměrně nové verze Pythonu. Aktuálně je nejstarší podporovaná verze právě série 3.5. Vydání verze 3.5.8 je plánováno koncem září 2019. Série 2.7 také ještě dožívá do konce roku 2019. Teď už zbývá jen počkat na dokončení instalace. Já tu video ukončím a navážu v dalším videu, kde ti ukážu, jak Python spustit.